Takže vítejte lidi, já jsem Paulí, to je další dnešek gameplay Prison Architect. A my pokračujeme dál. Tak paráda, kam máme Shakedown zrovna. Něco jsme tady opět našli, ale není toho tolik, takže to docela v pořádku. Kam jsme asi měli nějakou mrtvolu, protože tady máme nějakou sanitku. Aha, bylo tady, jak tahle ta mrtvola vypadla z té sanitky, když odjížděla. Jo, to si pamatuju. Myslím, že Shakedown můžeme už ukončit. Dejme tomu, že jsme to prohlídli. Ne, asi úplně ideálně, ale nevadí. Ok, jak tu mrtvou někam prosím vás odneste, opravdu tady není potřeba, aby se tady jen tak válela. Takže peněz mám opravdu hromadu. To, co bych opravdu chtěl udělat, tak je koupit ještě 20% tohohle podílu, aby se měli celou naší věznici jenom pro nás, to je důležité podle mě. To budeme potřebovat udělat. Kam jestli nebudou nahoru nějaký problémy. Ale nevypadá to, možná by to tam chtělo větší kuchyni někde postavit, nebo další kuchyni spíš. Ale taky by to zároveň přemýšlím, že by ty postavil další blok, ale nebudeme tady stavět žádný další blok. Postavíme tady ta další kuchyni. To je přijde jako dobrý nápad. 16, 17. 17 je na výšku. Tak. Tohle tady postavíme, protože koukám, že ne, že by se měl úplně málo prostoru v kuchyni, ale bude lepší, že to trošku rozmělníme tady. To je podle mě mnohem lepší. Tak, výborně. Výborně. Podíváme se na potřeby našich vězňů. Všechno vypadá docela v pořádku. Mám, že oblečení v pořádku, na tom začínají občas taky pracovat někde. Takže je naprosto spokojený. Tohle to dostavte, prosím vás. Šup. Paráda. Teď teda, co můžeme udělat, tak je použít klonování. Velmi jednoduše. Ok, tohle nebude tak jednoduchý, tak tím přemýšlím. To, co uděláme, bude asi... Moment. Tohle opravdu nebude tak jednoduchý. 1, 2, 3, 4. To je celý to je obrácení, takže budeme muset... Chvilku počkat, až to dokončí a... Vidíme, jak to půjde dál. Každopádně, elektřinu tam potřebujeme dovíst. Vodu tam potřebujeme dovíst. Nějak takhle možná. Uvidíme, jak to prostě uděláme. Však ono to bude fungovat. Jednou to bude fungovat. Jdeme tomu věřit. Nekoukám, že všechno vypadá dost v pořádku. Nikde nejsou žádné velké problémy. Což se docela divím, ale... Ok, dejme tomu, tam je ty dveře. Jsou na 100% rozbité, ok, a... Proto jsou tyhle dveře na 100% rozbité, tak si myslíš, že tady se můžou utíct. Jsou nerozbitý tohle. To jsem jaksi nezareagoval ideálně. To jsem rozhodně nezareagoval ideálně. Jeden útek, druhý útek. Free fire. Tři utekli. Co by to třeba někdo z vás opravil tady? Ne, nevím to opravovat. Říkám, že třem vězňům se podařilo utíct. No paráda. To je opravdu ideální. Pravda, že mě to mohlo docela napadnout, že tady tudy holci někdy pokud si utíct, ale stejně. Ok, myslím, že Free Fire necháme zapnutý. Pro jistotu. Já vám dám. Jen to někdo zkuste a uvidíte. Elektřinu si pěkně jsem připojil, ale rozhodně není funkční. A teď teda už můžeme začít klonovat pomalu, ale jistě. Ok, můžeme udělat tohle. Což dopadne velmi zvláštně. Jak dopadne, když udělám tohle? Je to potřeba otočit, ale teď to bohužel nefunguje, nic takové jako otočení. Takže naklonujeme tohle. Dáme to sem, naklonujeme tohle. Dáme to sem. Budeme asi klonovat takhle postupně, protože u kamy to asi jinak nepůjde. Takhle.
A umyvadlo. Takhle. OK. To by mělo fungovat. Pár víc. Nějaký kuchaři. Tři kuchaře další, paráda. Tak a ukám, že doufám, že vězni už nebudou mít žádné další problémy a nebudou chtít opět utíkat. To bylo velmi, velmi nepříjemné. Také myslím, že ty dveře jsou velmi jednoduché na proražení. Tak je dáme pryč. A vyměníme. Tak zde je to trošičku. Co bude aspoň chvilku držet, než to povolí a budou opět další problémy. Což toto byl velký problém. No uvidíme. Každopádně Free Fire necháme stále zapnutý. Kdokoliv bude dělat potíže, tak hold má smůlu a pravděpodobně se nedožije dalšího dne. Kamže teplá voda je odsaď daleko. Moc daleko. A nemám jak si náladu tam úplně teplou vodu dovádět. Ale možná budu muset, ale ne. Dobře, možná budu muset, ale ne. To mně přijde jako fair rozhodnutí. Takhle. A stoly. A stoly. A tohle. Jo, řekl bych, že to je parádně tady všechno připravené. Ok, a tím to vypadá dobře. Nikdo se tady nechystá úplně zabíjet nikoho. Paráda. Jídlo distribuujeme. Zajímavě. Tak ještě upravíme, až tady celý dokončíme. Už bude velmi brzo. Tak na to koukám, co furt máte ještě za problém. Podle mě máte úplně všechno. Jo, krom toho, že tam nemáte komu dávat to jídlo. Dobře. To vyřešíme, moment. Máme taky ty místnosti jsou nějaký trošku rozbitý. A tohle taky trošku rozbitý. Dobře. To musíme opravit. Kantýna. Tohle celý. Kuchyně. Tohle celý. Tak, výborně. Teď už tady nemá jenom kdo jíst. Teď nevídáme tohle. Jdu pracovat. A jíst tady budou... budete vy. A to by mohlo stačit. OK, trošku tady někam rozprostřeme, rozprostřeme prostředí jídelní. Tak by to mohlo fungovat, paráda. Aspoň něco. Tady můžete hezky vařit. Všechno v pořádku. Činí zpět, uděláme další shakedown. Tentokrát tady toho určitě bude hodně, protože hromada věcí se tady dělo přes den, takže nějaké obušky určitě očekávám. Což jsou velmi nepříjemné zbraně, takže to je podle mě celkem jisté, že něco takového najdeme. Ale uvidíme. Zatím ne, když se docela divím. A taky nacházíme nějaký malý počet tunelů, se mi zdá. Což je taky zvláštní. Čeká, že těch tunelů tady bude víc, ale není. Opravdu zvláštní. Dokonce ani ne tolik mobilů tentokrát. Oh jo. Nějaký obušek jsme konečně našli. Přesně jak jsem očekával. Ale jinak docela v pořádku. Není to, nemají u sebe nějak extra hodně věcí, takže budu čekat, jsem to horší. Po tom, co tady nám utíkali vězni, tak jsem pro očekával velké problémy. Já myslím, že žádné velké problémy nebyly. Paráda. Dokonce dostávám nějaké další vězně, už další peníze. Tady bych měl asi nějaký deployment pořádný. Tady nikdo nehlídá. Což by mohl být trošku problém, tak na to koukám. Někdo opět umřel. Jo, výborně. Free Fire si můžeme dát už pryč. A další člověk, který bude sem. Dobře. Podívejme se na vaše potřeby. Mám tady někde nějaký tvé potřeby, co bys potřeboval zrovna? Koukáme, tady nic takového asi není. Beer store, tady ten týpek se ozbrojil a šel vykrást obchod s pivem. Gratuluju. Opravdu gratuluju. Koukám, že nemám to, co bych potřeboval. Nikdo tady asi ani nebude. Říkám, bych potřeboval vědět, co prostě jednotlivým těm lidem chybí. Jo,
Je to tak. Aspoň někoho jsem takového hledal, který by chtěl, nebo který by uvítal, kdyby tady byla kaple, dostanou kapli. Protože jsem hledal nějakého člověka, který by to uvítal. Takového člověka jsme našli, takže dostanete kapli. Dostanete kapli, všechno to je, má stejnou barvu, ne, nemá. A už asi nemají třetí barvu pro tohleto, dobře. Budete mít kapli, paráda. Tady dostanete, ne, tady ne. Dostanete vchod do kaple. Tady to už nevypadá jako cesta pomalu. Jaký tedy nepořádek, možná bych mohl koupit nějaký další zahradníky. Jen běžte trošku tady dělat naše vězení normálně, tam tady nerostly nikde kytky. No prosím, no prosím. Mnohem lepší, nebo velmi, velmi rychle. Kaple. Výborně, jsem si říkal, že se to konečně nedokončí nikdy. Takže kaple. Je to tak, i typu, že i tyhle cti velmi nebezpeční vězni si pravděpodobně někdy rádi zajdu do kostela. Dostanete možnost. Můžete se klidně pomodlit, jestli budete mít úplně jako chuť. Tak paráda. Což znamená? Edit schedule. Ale můžete se klidně taky cvičit. Nebo buchy, co chcete dělat. Common room. Není možnost. Výborně. A tady máme kaple. A tím ta kaple je sdílená, ovšem ta kaple určitě sdílená není. A dáme program reschedule. A kaply máme tady. Typuju, že někdo tam určitě bude chtít chodit, takže v pořádku. No prosím, no prosím. Tak to má vypadat, hezky choďte do kaple, hezky se uklidněte. Všechno bude v pořádku. Taky dostali jsme hlášku, že tady prej má být nějaký prášky, jen tak to zkusíme ověřit. Jo. Jdeme bohužel pozdě. Ten týpek se už očividně stihl trávit. A měl prášky. Paráda. Tak já tím přemýšlím. Možná by to chtělo nějakou... Dobře, chtěl by to nějaký informátory. Ok, třeba tohle týpka. Ty, pojď sem. Pojď sem. Dobře, nechoď tam. Ty. Ještě nemůžu říct, kam máš jít. No, tak dobře. Dobře, mohl to být náš informátor. Vy jste se rozhodli, že nebude. Dobře. Budu potřebovat nějaký informátor, protože tohle to není úplně dobrý. Ano, tady máme nějakého člověka, který by se mohl stát naším informátorem. Ty. Jseš můj informátor. A jdeme to ještě chvilku hlídat, protože nějak jsem se o to nestaral. Tak ale uvidíme. Tady je další člověk, který by mohl být náš informátor. Ok, ty. Sem. Takže. Další informátor. Ještě by to chtěl asi nějaký další určitě. Máme jenom dva. Zvlášť bych řekl, by to chtěl nějaký informátory tady. Bohužel tady zatím nikoho nemáme. Takže zatím s tím toho moc neudělám, ale máme dva informátory. Tenhle ten má docela slušné pokrytí, hodně toho ví, takže se ho zavoláme. Uvidíme, co nám řekne. To mě docela zajímalo. Nám něco říct, něco ještě nevíme. Protože určitě bych velmi rád věděl, co se tady děje. V tom mým vězení, aspoň trošku. O můj bože, to trvá celý den, než si ten člověk dojde. Trošku přidej. Ok, tak co mi řekneš? Ok, něco trošku aspoň víme. Tady je nějaký člověk, který v tom není úplně dobře. To, co udělám, tak bych měl asi vyzkoumat permanentní tresty, což máme. To znamená, že tebe potrestám na samotku permanentně. No prosím, jak to jde? Tím jsme ti pravděpodobně zachránili život. Uvidíme, jestli jsme to vůbec dokázali ti zachránit život nebo ne.
To uvidíme. Takže, co byste ještě potřebovali vy? Vězni. Jaký máte potřeby? Ještě něco chcete? Nebo jste v pořádku docela? Potřeby. Mně přijde, že všichni by měli být docela v pořádku. O můj bože, se tady začíná prát. No nevadí. Tudíž tady bych možná mohl postavit už jenom nějaké další bloky. Kam by se mohli narvat nějaký další vězně. Co vy na to? Něco jako takovýhleho. Paráda. Tak a do toho donárvem další vězně. Teoreticky. Netvrdím, že to bude nějaký jednoduchý, ale bude to zajímavý bez pochyby. To bez pochyby bude. Tady jsem nechal málo prostoru, nevadí. Prohlídneme jenom tohle 100. Pravděpodobně tady nic nebude. Nic tady není. Myslím, že nebudeme dělat další shakedown, prostě to jednoduše necháme. Není elektřina nikde spojená, že ne? Není to tady začíná jaksi docházet kapacita, což by rozhodně nebylo dobré. Jo, no můžu tady nějakou elektřinu trošku rozvést, jenom tak jakože na začátek. Než tady ty bloky dostavíme. Výborně. Výborně. Mám těch pracovníků opravdu hodně. Možná bych mohl aspoň jednoho vyhodit. Paráda. Mám trošku normální počet. Tady to můžeme nechat otevřený. A jak to teda uděláme? Říkám, až to dostavěj. A pak uvidíme. Protože to, o co mě jaksi jde, tak je opět tyhle ty bloky. Ty jsou ovšem pěkně velký. Teď už tam takhle. To není vůbec špatný. Jsem docela i proto, aby jsme takhle udělali, akorát musím vydat tohle sem. Výborně. Tím získáme několik dalších částí pro naše vězně. To bude dobré, podle mě. To bude dobré. Tady rozmístíme nějaké strážné. Jo. Já jsem to předtím špatně nastavoval. No nevadí. Já myslím, že tady se zničí tu stěnu, což rozhodně není v pořádku. To musíte jaksi opravit. A tam potřebujeme přivést vodu opět. Zatím takhle. A taky teplou vodu. Tu zařídíme tady dole. Takhle. OK. Tady teda měla být teplá voda zařízená. Studená voda. Taky zařízená. A celý jeden blok. Nebo jedna. Jedno. Jedna. Jak se to jmenuje? Jedna celá. Jedna celá zařízená. Výborně. To znamená další peníze. Co se někdo pere? Jo, tohle začínám docela chápat, protože tady všichni perete. Opravdu chápu. Chápu. Proto mám takový tušení, že udělám tohle ještě jednou. 8 na 14. No uvidíme, jestli to udělám ještě jednou. To možná uděláme spíš takhle. 8 na 15. Proč ne, víceméně. A hodíme tam někam dveře. Paráda. A uděláme tady teda nějaký další sprchy, protože tohle začíná být očividně trošku problematický. Jo. A opravdu nerad neustále dostávám další vězně sem do vysoký nebezpečnosti. Protože tady opravdu nemáme tolik prostoru. Aby jsme je tady všechny mohli nějak hlídat. Takhle? A. Takhle? Paráda. To je naprosto ideální. Tady nahoře to naprosto ideální teda není. Takhle to musím udělat.
Aha. Paráda. No prosím. Jak to začíná vypadat dobře. Ne. Teď jsem to musel zkazit. Ok, už to vypadá, že to bude dobré, ale tady jsme udělali menší chybku. Takhle. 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 Paráda. Pár bloků jsme tady udělali. Není to nic úplně extra, to se musí nechat. To je takové trošku... No, je to prostě hnusný. Každopádně tady doprostě potom můžeme ještě něco dát. Co teda ještě musím udělat, tak je rozvést teplou vodu a tak studenou vodu a vlastně všechno, vlastně přidám to tou těma velkýma trubkama, říkám, a vlastně všechnu vodu musíme rozvést, paráda, to vypadá dobře a myslím, že můžeme nakonec tohle dílu splatit, ok, nemůžeme splatit, ale brzo splatíme další část, nebo koupíme dalšího vězení, ovšem, tohle bude konec dnešního dílu, děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte, a tím si příště, takže zatím.